Násobení číslem 6, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 6 a vyznačené body popište. Jdeme na to. Násobky začínají od 0, 0, přeskočím 6 a kam mám skočit dál? 12 a už mě raďte 18 dál. 24 přičtu dalších šest 30 další šest 36 další šest 42 další šest 48 plus šest 50 čtyři plus šest 60 asi by bylo dobré, abychom si násobky trošku procvičili. Takže budeme co Klinknutím, kliknutím označte draky s násobky 6. Takže to veme 0 tady není, 06, 12. Dál. Jaký je další násobek? 18. 18, 24, kde je 30? Třicet? 30, třicet, dál 36. Třicet 36, potom bych to viděl na 42, 48, ještě hledám 54 a 60. Tak, mám to správně, všechno bude zelené, nebude tam něco červené, perfektní. Takže tohle byla jedna hra a teďka totiž v té druhé hře, zkusíme to nebrat po pořadě. Takže já vemu do ruky obálku a jestli je to násobek čísla 6, tak ukažte na tu levou schránku, jestli není, tak ukažte na tu pravou schránku. 60. Ano. 42. Ano. 22. Ne. 56. Ne.

52? Ne. 11? Také ne. 58? Také ne. 44? Už vůbec ne. 48? Ano. 36? Také ano. 18? Ano. 30? Ano. Tak, schránky si všechny dopisy vzali, takže to je v pořádku. No a na co nám ta řada je? Na to, abychom si pomohli v případě, když nevíme, kolik je 9x6. Víte to někdo hnedka teďka? No, kolik je 9x6? 54, výborně. Ale když to nevíme, tak si 9x přičteme 6 a dostaneme se k tomu výsledku také. Takže ještě jednou, 5x6 rovná se 30. 6, 12, 18, 24, 30. Tak a teďka to zkusíme malinko rychleji. Takže 5 x 6, ano to je stejný příklad 30. Tady už je to naskákané. 8 x 6, počkám chvíli. 48. 10 x 6, tak to nemusím na ní čekat. 60, 2 x 6, 12, 9 x 6 54. Abyste mohli rychle počítat, tak buď si budete ty příklady pamatovat, anebo budete perfektně znát řadu násobků 6.